trošku se přesunulo do konce sezóny. Pamíte, jo? Thank you.
reprezentantka jezdeckého klubu Neo Team. Tak to byl skutečně souboj do poslední chvíle. Třetina trestného bodu dnes rozhodla o tom, že Lucie Marišková skončila na místě druhém. Ale myslím si, že není potřeba z toho být smutná, je to parádní výsledek. A určitě se to Lucie dnes nesměrně povedlo. No a kdo je šťastlivcem dnešního dne? 66,87 trestného bodu. David Souku! Reprezentant jezdeckého klubu Ruda. Davide, velká gratulace. Nádherný výkon dnes ve Slatiňanech. A štěstí se dnes přiklonilo na tvoji stranu. A setina trestného bodu rozhodla o tom, že jsi dnes vyhrál. Veliká gratulace. Děkuji. David Souku, jezdecký klub Ruda. Davide, poprosím tě o poslední věc dneska ve Slatiňanech, prosím, zaveď čestné kolo. Jej to sundám. Vítěz dnešní kombinované soutěže jednou střeží. David Souku! Místo druhé, Lucie Marišková. Místo třetí, Jiří Cígler. Na čtvrtém místě, Samuel Sluka, domácí reprezentant. Jiří Cígler obsadil rovněž místo páté a na místě šesté domácí reprezentantka Veronika Starečková. Mám dobrou zprávu, jako Sašo, máte koně dobrýho a ty seš v pohybu taky dobrý. Všiml jsem si, jako furt dobrý, furt to tam je. Dámy a pánové, to je našich šest nejlepších soutěžících. Kombinované soutěží jedno střeží. Vám patří naše veliká gratulace a doufám, že i přes nepřízeň dnešního počasí jste si to dnes ve Slatiňanech užili a my vám za vaše výkony děkujeme a budeme se opět těšit na shledanou. Doufám, že s většinou z vás se uvidíme už 21. dubna v Kladrubech nad Labem, protože od 21. do 24. dubna právě v Národním združení Kladruby nad Labem bude probíhat Rudolfův pohár, tradiční Rudolfův pohár, a já se těším, že se tam opět sejdeme. Ale neujížděj daleko. Takže i tam nám jsou velké své parádní výkony. Letos po druhé se ve Slatiňanech roztáčí kočárová kola. Poprvé to bylo v rámci zimního poháru za překrásného letního počasí 12. února a dnes to je tedy 2. dubna za překrásného zimního počasí, kdy se na kolběši ve Slatiňanech snáší i sněhové vločky. Vítězem kategorie jedno spěží té dvouhvězdové soutěže David Soukup. Davide, drezura 54,87. Spokojenost anebo ne? Naprostá spokojenost, jedná se o její první závody v kočáře a nemohl jsem od ní víc očekávat. Následoval parkour, tam 12 trestných bodů, ale pouze chyby, čas byl dobrý. Jo, tam si myslím, že se jednalo o chyby v naší komunikaci mezi mnou a kobylou, ale jinak taky spokojenost. Kdybychom měli tu dnešní trať parkourovou zhodnotit, jaká byla?
Myslím si, že nebyla úplně přiměřená k tomu, že je začátek sezóny, že to bylo náročný pro koně a že si myslím, že měl být zvolený jiný kurz. Nakonec ty jsi zvítězil, Lucie Marišková druhá, o jednu setinu bodu, ten minimální odstup, kde ho mohla ztratit? Myslím si, že zrovna v tom parkouru, kde to je nic, to je kousíček, jeden svalový skok ani ne, ale je to sport a Luce gratuluju a příště třeba mi to může vrátit. Už jsme to zmínili, že dnešní počasí je opravdu hodně aprílové, že je veliká zima, teplota kolem nuly a sněží. Kdo by to čekal 2. dubna? Je to tak, já mám zimu rád, ale teď tohle nepotřebuju. Dneškem se vlastně otevírá venkovní sezóna, takže co dál za pár dnů, je to tady Rolf pohár a pak dál? S Kobylou máme v plánu takovýhle menší závody letos a uvidíme z druhé půlce sezóny, kam se vydáme, zatím nemáme daný cíl. Díky a se daří. Děkuju moc, taky. Na kolbišti máme Alenu Brixovou s koněm Senátor 1.
a svůj parkour ukončila Alena Brixy v čase 172.12. Při schození znamená 12 trestných bodů, mírná penalizace za čas 4,06, takže celkem 13,09. A to je moje službě. Díky. Equirádio, internetové rádio, které vás naladí koňmi. Zpravodajství, podcasty, audiočlánky a komentáře odborníků. Naslouchejte koním i lidem, kteří jim rozumí. www.equiradio.cz. Další ze závodníků je Jiří Cígler s koněm Fela Z. Tento závodník se nám již třikrát ukázal. Uvidíme, jak uspěje. Už to tak.
Jiří Cígler má odpískáno a může zahájit svůj parkour. A parkour nám dokončil Jiří Cígler s koněm Fela Z. V čase 164.33 jedno schození, jsou 3 trestné body, mírné překročení času 0.17, takže celkově 3.17 trestného bodu. Tento závodník rovněž v drezůře získal 59.99 trestného bodu. Další závodník po Jiřím Cíglerovi bude Karel Nývlt. Na parkouru můžeme přivítat magistra Karla Nývlta s koněm Uran 40. Karel Nývlt má pískáno a parkour je otevřen pro něj.
Parkour ukončil magistr Karel Nývl s koněm Uran 40. Tři schození znamenají 9 trestných bodů. Čas byl dodržen, takže to je finální výsledek z parkouru. Čas 155,24 a 9 trestných bodů. Magistr Karel Nývl dále získal 58,10 trestných bodů v drezuře. Jezdci.cz, web nabitý informacemi nejen pro jezdce. Zpravodajství, reportáže, rozhovory i poutavé fotogalerie.
když chcete mít přehled o všem, co se děje kolem koní. www.jezdci.cz Huh?